trackeři. Teď ať zbystří hlavně ti, kteří jsou fanoušci Foxu. Ten si pro nás totiž na rok 2025 připravil docela zajímavé novinky. A o nich nám něco řekne ten nejpovolanější v České republice, brand manažer Fox Marcoky, Jirka Karfík. Ahoj Jirko. Ahoj Andy. Rovnou pojďme na to, jaký jsou novinky ve Foxu pro rok 2025 a proč si je pro nás připravili. Těch novinek je opravdu hodně a zejména se týkají vidlic. Pro sezonu 25 si Fox připravil tři nové patrony, vycházející z motocyklového odvětví, vlastně kam Fox také dodává vidlice. Jsou to patrony Grip SL, Grip X a Grip X2. Grip SL, jak už v názvu je slyšet, tak je to vlastně nejlehčí patrona určená pro nízkozběhé vidlice, pro cross country a má vlastně v sobě unikátní ventil, který dokáže odevřít vidlici v případě, že je zavřená a dostane nadálý náraz, tak aby šetřila ruce jezdci. Grip X je druhá patrona, ta už je určena pro vidlice zhruba od 140 do 160 mm zdvihu a umožňuje nastavení nízko- a vysokorychlostní komprese a nízkorychlostního odskoku s tím, že u té komprese se ta vidlice nechá zavřít, takže ideální pro nějaký all-mountain, pro lehčí enduro. A nejvyšší patronou je model Grip X2, kde vlastně už v názvu opět je slyšet možnost veškerého nastavení, to znamená dvě pozice nízkorychlostního a vysokorychlostního odskoku a dvě pozice nízko- a vysokorychlostního komprese. Je určená pro vysokozdvé vidlice, pro sjezd a enduro a je to vlastně nejcitlivější patrona, kterou Fox ve své nabídce má i v porovnání s předchozími generacemi, což je dáno tím, že vlastně Fox zvětšil průměr průtokového pístu komprese a místo 7 otvorů do něj udělal 24 otvorů a díky tomu ta vidlice je neuvěřitelně responzivní vůči drobným nárazům a dokáže velice rychle reagovat. A v ruce máš taky nějakou novinku? Určitě. Tohle je vlastně třešinka na dortu. S tou zase přichází Fox opět pro rok 2025 a je to třetí generace spolehlivé sedlovky teleskopické Transfer s tím, že je zcela inovované šasí, má možnost prakticky domácího servisu a navíc je prodloužena servisní lhůta ze 125 až na 300 hodin. Mm-hmm. Další novinkou je možnost úpravy zdvihu v 5 krocích po 5 mm vlastně snížení zdvihu, tak aby vám vycházela sedlovka do rámu až o 25 mm. A další novinkou, která se na tuto sedlovku váže, je nový průměr 34,9. V tomto pozu sedlovky Transfer nebyly nabízeny a krom toho i prakticky nebeský zdvih 240 mm. Tak to už je docela slušná délka. Já se ještě vrátím zpátky k těm vidlicím a zaujala mě tam jedna zlatá, to je nějaká specialita? To je specialita k výročí 50 let založení Foxu. Připravil Fox limitovanou sérii zlatých vidlic ve všech provedeních, ale je to velmi limitovaná edice a prakticky už je vyprodaná. Dá se ještě objednat? Bohužel objednat už se nedá, ale zbyly nám poslední dvě kousky, takže na našem webu www.cyklošvec si můžete zhlédnout a v případě zájmu i objednat. Takže kdo dřív přijde, ten dřív mele.